Nedávno byl případ v České republice, to dokonce bylo, že tady operoval falešný plastický chirurg, který měl být vystudovaný biolog z Chile. Z Chile, no, to byla prostě story. A mě spíš překvapilo jako to zařízení, že vlastně takového vlastně nelékaře tam zaměstnalo. To chápu prostě, když on si udělal sám na sebe a je to nějaký podvodník a pronajme si prostory a jede, za, jo, ale že vlastně to pracoviště mělo nějaké jméno, renomé a že takového člověka tam mají, to mě překvapilo. Tak předpokládám, že když vy přijímáte nějakého chirurga k vám na kliniku, tak po něm chcete vidět doktorát, že určitě nějaký... Musí předložit přesně veškeré prostě diplomy, školy, medicínu, atestace. A většinou ty lidi v podstatě jsou už ověřeni, že nesou na doporučení, takže my se nějakým způsobem už známe. No ale říkal jste, že kdyby si někdo založil takhle jako svoji soukromou kliniku, tak podléhá to taky nějakým regulím, když si nebo si může opravdu otevřít jako kdokoliv a vlastně začít... Ne, vy musíte splnit vlastně všechny ty podmínky, abyste si tu praxi otevřel. Samozřejmě, když ten podvodník něco sfalšuje nebo něco dodá, to už je jako jiná, ale jinak to má určitě prostě proces, který musí projít magistrátem a vy musíte doložit vlastně všechny dokumenty. A... Takže to lze jenom v případě, že to někdo sfalšuje. Hmm. Vy jste říkal, že tohle byl případ v celkem renomované klinice. Jak se před tímhle může bránit ten pacient? Jak já můžu poznat dobrého plastického chirurga? Dobré, ono dneska ve světě vlastně médií, sociálních sítí, kdy vlastně reklama se úplně rozjela, uvolnila, je to těžké, protože každý si tam může ukázat vlastně cokoliv, že jo. Jo, a spousta věcí nemusí být pravdivý, ale to máte problém v sociálních sítích. Vy koukáte na modelky a pak reál je úplně jiný, jo. Takže to je i v tomto prostě směru. Můžou být upravené fotky před a po, jo, po operaci. Může ten lékař prostě ukazovat nějakou práci jinou. A je to těžký, ale samozřejmě nejideálnější je prostě doporučení. Jo. To prostě pořád tak, že když je někdo spokojený, tak to řekne 20 lidem a ti to řeknou dál. Jo, takže samozřejmě ta reklama funguje nejvíc. No a potom co se týče jako webových stránek, jo, z webových stránek můžete vyčíst spousty věcí a hlavně se jí ptát na nějaké zázemí, nejenom vlastně toho lékaře, ale i to zázemí toho pracoviště, jo, protože jedna věc je něco odoperovat, ale druhá věc je postarat se o toho pacienta. A taky vlastně, kdo tam bude uspávat, jaký anesteziolog, jo, jaký mají jméno, protože to všechno hraje svoji roli. Jo. Není to jenom prostě o jedné osobě, ale tam pracuje celý tým a vy potřebujete udělat to zázemí, aby bylo maximálně bezpečný.